přátelé, a dnes vítáme u Minecraft série 10 dní na tomto světě. takže máme tady savanu a dub. A pak dub. Pak tam máme ještě nějaký plácek. Takže, dámy a pánové, To je jungle. není. Jo, už ho vidím. Ne, to je savana. Tady je savana a potom To je kopuly. To je kopuly. Tady je nějaký plná koule. V lístečkách. Já nevím, jak to prostě nazvat, ale to je prostě koule. Koule listí. Tady je prostě koule listí. Na stromě. No to je vysoký strom. Ne, tam ne. Ale... No, jak jsi řekla. Nahoře. Však tam nahoře bude něco. Tak tady. A tady, Kaj, tady. Moc. Tam, kde jsem byla já, tak je. Diváci to vidí, Ale... Rádio Pocem tady bude bydlet. Jo, budeme v jeskyni muži. To je takový důlek spíš. Tak já jdu pro dřevo. Já jdu pro dřevo. O tom z toho dřeva, co ti vím, já tak nevím. Ano. A já jsem mistr Kvopy. M-R, velké M-R, Q-O-P-I. Prosím, nepojďte si to z Kvapy, ale Kvopy. A jste si už všimli? A pokud se ptáte, proč jsem teďka v Hrochově a po těch knížkách, tak máme tady módy. 3 módy, které jsou dobrý. Ale to nám nevadí zabránit tomu, aby jsme to dohráli. Dohráli bychom prvních 10 dní. Zkusíme bez zemřetí. A budeme doufat, že přežijeme co nejdýl. Ne, za 100 000 lajků. Nebo za 10. Diváci... Jo. Diváci, sami řekněte... za kolik byste chtěli ten nový díl a kolik máme dát a kolik dáte lajků. Takže dáš 10 lajků, tak dáme jeden den. 10 lajků jeden den. Jeden den. To je celkem aj hodně, ale já myslím, že dáte nějakých 1000 lajků. Jsme zatím začátečníci. Ale zkuste to vážně, podpoříte nás.
Takže můžete dorazit do Kroměříže na základní školu Slovan. Co to děláš? Jižinkámen. Skulturňuju náš byt. Spíš díru, nebo co to je? Spíš taková díra, ne? Takhle, aby to bylo vysvětlené. Takže, jste si určitě všimli tyhle z těch modovaných věcí, co tady jsou. Je to mod, který nám přidává různé doplňky do domů, na doplňky designu. Pak jsou tady zvířata, to jste určitě viděli. A pak jsou tady tyhle ty textury, klasicky. Protože v tomhle Minecraftu, pokud si tam nedáte jeden mod, který vám dá ty správné textury, tak to vypadá, jak kdyby ten Minecraft byl pro 3letý děcka. Takže doporučuju si ten mod vážně nastavit. A prosím, zkuste dát odběr, protože blížíme se ke 100 odběratelů. Pomaloučku se blížíme. Ale jistě. Já mám tak 10 odběratelů. Já mám 9, protože někdo protože YouTube asi oddělal odběratele. Takže prosím, zkuste se podívat dolů, trošku pod videem a tam uvidíte like a odběr. Tak prosím, dejte oboje dvoje. Protože my jsme začátečníci, teprve teď jsme někdy začali s YouTubem. Předtím, kdy jsme byli ještě menší, tak jsme dělali YouTube, ale to jsem udělal jenom 2 videa a už jsem skončil. Po asi roce, necelém roce, jsme zpátky. Takže prosím, podpořte nás a budu... Lidé, prosím, mě staré nebudu. Ok, ale jenom zatím to symetrik. Třeba zabiju pár prasat. Jedno. Uděláš pár? Já už mám. Já jsem tam položil tu prasu. No, ale mám. Ale já to píme ven. Ale já mám celkem jak kdyby aj hlad. Já mám taky hlad. Já už peču. Tak peč. A je tady- svoje vařené skopové. Skopové. Ano, skopové, jasně. Já můžu chytnout slipku. To sekla. Ano, a z těch modů můžete mít aj seka, že se na to může sekat. Takže prosím, neskoušejte ty mody moc. Může vám to aj zalagovat počítač, mobil, tablet. A je třeba, pokud se díváte na televizi, tak vám to může zavirovat televizi a už ho třeba nikdy nepustíte. Takže prosím, neskoušejte ty mody sami, minimálně s rodiči. Protože takový sekání jako... Ale módy na scary tady nemáme, protože já bych se tady asi zbavila. Já ne, ale bylo by to hodně těžké aspoň přežít jeden den. Takže Máme 10 dní. na tož 10 dnů. Ano, správně, Kej. Na tož 10 dnů přežít. Budeme toho potřebovat klidně i hromadu gunpowderu a kopr. Kopr nemusí být problém, ale ten gunpowder zabijete 2,5 hodiny jenom pitomí creepery za to, aby jsme měli jenom pár nábojů, tak to se vám vážně nechce. Ale určitě se můžete podívat na série Kariho Sonělová bouře nebo
strašidelný Minecraft. Má to hodně dobrý. Sami jsme se dívali. Však já jsem viděl taky kloka na nose. Hrocha. Hrochík. Hrošík. Tady máš. Já ti dám. Ještě. Ale kamenný si vem. Ještě. Ale poprosím, abyste tohle nedělali, protože už se... Ale vážně, my si neděláme srandu, může vám to klidně až zavírovat mobil, počítač, anebo na čím se díváte a na čím hrajete. My jsme určitě... my jsme rození profesionálové. Akorát, že vůbec. Carlos, máme křečky. Very cool. A budeme na to čet z Robloxu, z Minecraftu a z hodně hrané hry jménem Brawl Stars. Já jsem někdy začátečník. Furt ty reklamy. Furt. Taky, když jste něco hráli, u kterého byly reklamy, štvalo vás, když prostě běžíte domů nebo něco potřebujete splnit a najednou tam je reklama. Segra, máme u vchodu creepera. Tak se ho zneškodí. Jo, a 2 creepy a jednoho endermana. Tak zadek. Já nevím. To se seklo. A jenom odbouchu to. Což je pravda. Mě ho jednou odbouchl. Kají. Když se to seká jak prase, mě nejde otevřít jednu. Enderman. Zebný. Já nemůžu ani hitovat Endermana, co to je? Carlos. Jestli to dělá ty. No jasně. Jdem vypít jedno dřevo. Vypít jedno dřevo. A z toho udělat storky. OK. Very good. Ještě ne. Kají, co jsi mi říkala? A ty co děláš? Můžu vyravit. Ne, já už mám. Jednu. Kámo.